Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Čeká nás zcela převratná novinka. Všichni, kdo jste nezaměstnaní, ženy na mateřské, zdravotně handicapovaní, pobíráte příspěvek na péči, na bydlení atd., tak vy všichni obdržíte od státu povinně takzvanou sociální kartu. A tu budete sebou muset nosit na úřady nebo třeba i do obchodů či bankomatů. Příští rok pak politici rozhodnou, zda sociální kartu obdrží i všichni důchodci. Co vás s takovouto kartou čeká a nemine, diskutovat budou. Ministr práce a sociálních věcí, který sociální kartu prosadil a vyděsil tím zejména seniory. Dobrý večer. A právě seniory nám bude zastupovat předseda Rady seniorů České republiky. Dobrý večer. Dále zde máme generálního ředitele úřadu práce, kde se právě sociální karty budou vydávat. Dobrý večer. A za vás veřejnost, ochránce spotřebitelů před nekalými praktikami bank. Dobrý večer. Za obchodníky prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu. Dobrý večer. A samoživitelka, matka tří dětí, nejstarší syn je zdravotně handicapovaný. Dobrý večer. Máte slovo, ale nejdřív ti z vás, kteří už od rána telefonovali do rádia Impuls. Mám tetu, která má přes 80 let, chodí o dvou berlích a neblížší k bankomat má dvě zastávky autobuse městské dopravy. Už ho vidím, jak se teda dobelhá k tomu autobusu, potom dojede k bankomatu, tam napřed odloží berle, potom si jakž takž najde někde nějakou kartu do bankomatu, nějakou dobu bude vzpomínat na PIN, pak si vybere důchod a buď to je někdo ukradne ty berle, anebo ten důchod. Lidi, pane bože, vzpamatujte se, teď ne každý má počítač a ne každý umí ovládat bankomat. Moje maminka má 90 let, má kartu, platí s ní ve všech supermarketech, chodí si vybírat do bankomatu, tak co z toho děláte takový problém? Já i manželka jsme těžce zrakově postižení, takže předpokládám, že bankomaty, které připravuje pan ministr Drábek, budou pro nás určitě s hlasovým výstupem, aby to slyšelo dalších 50 tisíc lidí okolo. Neumím si představit, jak u toho budou stát u těchto bankomatů lidé, kteří mají francouzský holek, kteří jsou na vozíčku. Pane ministře, opravdu to myslíte vážně, že pokud právě nevidomí vozíčkáři zdravotně postižení budou chtít příspěvek, dejme tomu, na péči, ale nemají bankovní účet, tak půjdou stát sedět frontu k bankomatu? Paní Jilková, odpověď je ne. A vy jste to stejně jako řada novinářů překlopila do muset. Vy jste na začátku řekla, budou muset nosit platební kartu. To tak na přece, úřady. To tak přece, já ale řekla na to úřady, tak, víte? To tak přece vůbec není. To je rozšíření nabídky. Tak jak to tady řekla jedna posluchačka, tak řada dnešních normálních lidí, ať už jsou zdravotně postižení, ať už jsou na mateřské dovolené, tak prostě je zvyklá pracovat s bankovní kartou, nedělá jim to žádný problém. A my chceme nabídnout tuhle tu službu jako rozšíření toho portfolia. Nikdo z postižených nebude muset povinně k bankomatu, to je nesmysl. Dokonce jsem slyšel i takové ještě větší nesmysly, jako například speciální bankomaty pro důchodce. Prostě tady se z nabídky dělá muset a to je ta základní chyba. No, ale prosím vás pěkně, tak aby nám to na začátek bylo jasné, tak třeba takový senior či zdravotně postižený pobírá příspěvek na péči,
No a nemá ten bankovní účet, on nemá nikde bankovní účet. Třeba je zvyklý, že mu to nosí doručovatelka nebo si chodí na poštu. Tak teď kde získá hotovost, ten příspěvek v hotovosti? No, získá úplně stejně, to znamená, může si zvolit výplatu v hotovosti, je to rozšíření nabídky. Třeba na poště? Třeba například na poště, ale to záleží na tom, kdo z těch poskytovatelů, z těch nabízejících, vyhraje to výběrové řízení na celý ten systém. To znamená, ten, kdo se účastní toho výběrového řízení, to výběrové řízení je vypsáno už od konce června a veškeré informace jsou od konce června na webu Ministerstva práce a sociálních věcí. To znamená, každý si může zkontrolovat, jak je to výběrové řízení zadáno, že to stát nebude nic stát, že nebudou žádné náklady ze strany státu, to je pro nás ta podmínka, že ten uživatelský komfort zůstane zachován. To jsou všechno věci, které jsou veřejně přístupné, veřejně známé, jenom je potřeba, aby si lidé dali práci s tím, zejména novináři, práci s tím, aby se tam podívali, jak to přesně je a nevytvářeli fámy o tom, že někdo bude muset nebo že někdo bude k něčemu někoho nutit. Ne, tak já nejprve možná asi říct, že já jsem také pro šetrnou státní správu a proto pro nás sledovat a trestat ty, co zneužívají ty dávky nebo zneužívají předražené veřejné zakázky, ale já si prostě nemyslím, že toto, co se teďka nabízí nebo s čím teďka jdete na veřejnost, že to je ta správná cesta. Totiž ty reakce byly úplně typický, protože já mám pocit, že ta vláda někdy i ten dobrý úmysl neumí vysvětlit. Vy jste, já jsem si to našel na vašich stránkách, 30. června vy jste vyhlásili obchodní soutěž, teprve 22. července jste udělali workshop k té kartě, abyste 9.8. vydali nové podmínky a prodloužilo se to do 31.8. Já si prostě myslím, že to je špatný postup, že to mělo být nejdřív, že byste měli nejdřív udělat ten workshop, co se od té karty dobře, očekává. Ale prosím vás, pěkně pojďme k tomu, že můžu to vysvětlit, ale pak ano. Já jenom velmi stručně odpovím. Těch workshopů bylo předtím několik. My jsme skutečně 30. června na základě těch známých informací vypsali výběrové řízení, tak jak říkám, naprosto veřejně transparentně. Poté, co se přihlásili potenciální uchazeči, tak jsme s nimi diskutovali právě na tom workshopu a oni požadovali některé úpravy některých podmínek. Já bych prosím vás přišla k tomu, upravili, k té Například jsme snížili některé limity tak, aby těch uchazečů mohlo být více, aby to bylo prostě transparentnější. Ale já bych si prosím, chápu, že je to také důležité, ale pojďme, pane Nachere, k tomu, co zajímá občany, co to tedy bude obnášet, protože tu kartu dostane každý, kdo pobírá nějakou dávku od státu. Já to nebudu vysvětlovat samozřejmě za pana ministra, protože to ale funkce té karty je identifikační, autorizační, případně platební. Ta platební, z toho je ten největší strach. Já mám prostě strach z toho, že vy fungujete tou salámovou metodou, plátek po plátku, že teď je to dobrovolné, za půl roku může být novela, bude to ale povinné. Prosím vás, pan ministr by nám měl vysvětlit, protože já jsem to tedy pořád, pane ministře, nepochopila. Já nevím, jestli pan Pernes, jak se dostanu, protože začneme, rozdělíme si to. Ano, má to několik funkcí. Začněme tedy tou platební. Dnes ano? Má... No. Můžu jednou větou to vysvětlit tak, aby to bylo jasné. No. Dnes máte možnost ty dávky čerpat buď v hotovosti, nebo převodem na svůj běžný účet, nebo jiným způsobem, například poukázkami, když je to systém hmotné nouze a je potřeba vás zkontrolovat, jestli ty peníze nenaházíte do automatu. A my to portfolio rozšiřujeme, ale hlavně technologicky sjednocujeme, takže už příští rok na tom ušetříme 1/4 miliardy korun. Na jedné straně zlepšení služeb pro klienta, na druhé straně významná úspora na straně státu. Copak, že vy ušetříte? Nás taky vy zajímá. Vy taky ušetříte, ale vždyť vy to platíte. Ano, ale mě zajímají třeba zde reprezentanti občanů, rozumíte, kterých se to týká. Tak kdo má konkrétní, tedy aby jsme vysvětlili? Já bych si dovolil do toho vstoupit, paní Jilková. Můžu říct, že když pan ministr Drábek vyhlásil v televizi, kde jsem osobně poslouchal, 22. srpna, že u seniorské populace dojde k podstatným změnám v systému výplatu penzí a že se budou ty platební karty používat povinně, tak v seniorské populaci nastalo vysoké zděšení. A my jsme ten druhý den, a to bylo úterý, dostávali stovky telefonátů a mailů, jak to teda bude. Ano, a museli jsme učinit určité kroky, aby se to stalo povinně. Čeho se nejvíc seniori tedy báli? Víte třeba jednu konkrétní věc, aby nám pan ministr to vysvětlil. Seniori se zděšili, že by to mělo být povinné.
Ano. A my si nedovedeme představit, pokud by to mělo být povinné, samozřejmě zatím teda to bylo odmítnuto, že to bude dobrovolné, ale stát se může ledacos, takže senioři se zděsili, kdyby na těch, v těch vesnicích a v těch menších městech, kde ty bankomaty nejsou, jak teda budou tyhle ty věci dělat. Já třeba pocházím z Vysočiny, z malé vesničky, nejbližší bankomat je kolem 20 kilometrů. Pan Pernes nemohl mě slyšet, protože já jsem nic takového neřekl. Bohužel velmi zkresleně tohleto prezentovala Mladá fronta Dnes, která tomu dala titulek Důchodci budou chodit bankomatům. Nic takového není na pořadu dne, o ničem takovém se v tuto chvíli ani neuvažuje. Tak, jak bylo na začátku řečeno, ta elektronizace a sjednocení agendy se má týkat takzvaných nepojistných dávek, to znamená dávek státní sociální podpory, dávek hmotné nouze, příspěvku na péči a příspěvku osobám se zdravotním postižením. Znovu říkám, a vy jste to řekl velmi přesně, ta karta má funkci autentizační a autorizační, případně také platební. Ta platební funkce je dobrovolná. Ta platební funkce bude povinná pouze v systému hmotné nouze, tam, kde je potřeba ten dnešní systém stravenek a poukázek nahradit tím jednodušším a levnějším, že prostě řekneme, že určitá část toho příspěvku musí být použita na určitý druh zboží. Já bych teda, nás by třeba strašně zajímalo, co přesně na té kartě bude. Co všechno bude obsahovat? Tak jenom prosím vás pěkně, hned to řeknete. Já bych to jenom ráda uzavřela, protože to je důležité. Pane ministře, to znamená, že všichni lidé, kteří pobírají nějaké sociální dávky, nejsou to nějací dlužníci nebo neplatiči, budou si moci ten příspěvek vyzvednout stejně jako dnes, plus ještě budou mít možnost bankomatu. Budou si moci stejně jako dnes nechat ten příspěvek převést na svůj běžný účet. Ano. Stejně jako dnes budou moci si ten příspěvek vybrat v hotovosti. A navíc, navíc jim u toho bankovního domu, který vyhraje tu veřejnou soutěž. A navíc jim bude nabídnuta ta platební funkce, která bude čistě dobrovolná. A tady pan prezident říká v prodejně. Jak v prodejně? Tak i bychom měli workshop, jako jsme nabídli víceméně spolupráci v Ministerstvu práce a sociálních věcí, protože nám se ten projekt líbí. Jako mně se líbí zejména z toho důvodu, že je to nějaké systémové řešení. Je to řešení moderní, využívající IT, a já bych byl zásadně proti tomu, abychom tady říkali, že starší lidi se... Já jsem taky starší člověk. Nebo říká, kolik mám roku, ale jsem senior. Ale vy jste mladík, pane prezidente. A považuji se za seniora a nemám problémy s kreditníma kartama. Já vám dám příklad, jestli můžu, paní Jilková. My jsme vybavili družstevní prodejny 2200 terminály platebními. Možná, že to v systému koho znáte. A jsou na nejmenších vesnicích. Kdybyste viděli nárůst plateb těma kreditníma kartama na tom venkově, je za 3 roky 40%. Tak. Jo, čili jako říkat, jako, že se někdo bojí na venkově, nebo starší lidi bojí, prosím vás, to mi neříkejte, já na to mám důkazy. Ano, tak prosím, ale... než budete reagovat, já chci říct paní Hruzové, já si pamatuju ten váš dotaz, vrátíme se k němu, ale abychom to postupně probrali, pojďme tedy, co si myslíte o tom, že těmi kartami se bude dát moc platit. Máte k tomu něco, pane Nachere? Já jsem chtěl nejdřív říct to, že já se tady rozhodně nebojím, a těch karet mám asi 6 nebo 7, zkouším to, ale určitě by byl poslední v tomto studiu, kdo bych nutil někoho, aby to využíval. No a čeho se obáváte třeba? Ne, to se musí jakoby ukončit a říct to úplně jasně, protože v těch médiích bylo z ministerstva informace, že seniori to budou mít také povinně, aby se ušetřilo na poštovném 3/4 miliardy. Jakoby, že to je ten důvod, proč by ta výplata těch důchodů byla také přes tu kartu. Tak. To znamená, že šlo o tu úsporu, nešlo. Mě tam prostě chybí, víte co, mě tam chybí ta strategická vůbec úvaha o tom, kam to má směřovat. Má to směřovat do toho virtuálního světa těch peněz, anebo se máme vrátit trochu ke kořenům. Já se totiž obávám, že třeba ty základy finanční krize je právě o tom, že všichni mají ty kreditní karty, že ty platební karty více nabádají k utrácení. To je jednoznačně dokázáno, že když máte peněžence peníze, tak utrácíte míň. Prostě to nabádá k tomu konzumu, k tomu utrácení, zadlužování. To je prostě, mě tam chybí trošičku i ta filozofická úvaha, kam ta společnost má směřovat a jestli skutečně tak, každý... Tak, generální ředitel nebo pan Jurečka, jako prosím, nechte reagovat. Já, znám přesně opačné statistiky, než vy, pane kolego, že právě kreditní karta šetří výdaje z peněženky. Když máte kreditní kartu,
Jistě, když máte v peněžence hotovost, tak si říkáte, já mám stále peníze. Myslíte když máte kreditní kartu. Teďka myslíte debetní i kreditní, jako ta působí. No to je podstatný rozdíl, že? No, tak nemusíte mi to vykládat, jako můžeme si to popovídat potom, jako která je lepší nebo která je horší. Ale já jenom říkám, prosím vás, nestrašte lidi kartama, protože oni jsou zvyklejší, než vy si vůbec budete představit s tím platit. Já si mám zkušenosti, 2200 platebních míst na venkově. Ano. Roste prostě jejich použití. My ty terminále používáme. Tak nechme pana Pernese za seniory. Ne, prosím vás, budeme probírat, protože takto to nejde. Teď probíráme placení v obchodech. Ano, pak si vrátíme k paní Hrůzové. Ano, tak placení v obchodech. Co třeba takový, bude to mít PIN? Pane ministře, ano, samozřejmě. Bude to mít PIN. Tak, co tedy placení v obchodě, zapamatování si PINu? No, je to problém. Já třeba, přesto, že už mě asi 8 nebo 9 subjektů nabízelo platební karty, tak už zkrátka nechci. Já ji odmítám, já mám v hlavě spousty čísel, ale odmítám si pamatovat PIN, já neznám svůj PIN na mobil. Já zkrátka nepotřebuju podporovat nějaký bankovní sektor zbytečnými tedy poplatky za karty a za dluhy a za tyhle věci. Já už zkrátka nechci. A když jsem slyšel pana ministra Drábka, že to budu muset mít povinně, tak samozřejmě jsem byl připravený dělat různé akce, včetně teda stížnosti ústavní a tak dále. To nemáte, čili ale můžete to využít. Jsme velmi rádi samozřejmě, že se změnil názor a že to bude dobrovolné. Potom to je úplně jiná rovina. To je jako samozřejmě tak, v pořádku. Pan ministr. Každý si rozhodne, jak bude chtít. Aby nebyly žádné pochyby, skutečně, když se podíváte na ty původní zadávací podmínky z 36. i na ty upravené ze srpna, vždycky tam bylo jasně řečeno, že ta plateb funkce je dobrovolná, to znamená, nikdy nemohla padnout z ministerstva žádná seriózní informace o tom, že bude platební funkce povinná. Dobře, ale teď pojďme k nestrašit tomu, lidi. To, že někteří novináři si udělali živnost toho, že straší lidi, to je jiná věc. Ta informace byla naprosto manipulativní, prostě není to pravda. A pojďme dát těm lidem skutečně nabídku toho, co je dneska moderní a co je mnohem levnější a bude to šetřit prostředky nás všech. Respektuju ten váš názor, jako naprosto respektuju. Mám kolegu, který je v dost vysoké ekonomické funkci a on nenávidí počítače. Je to naprostá výjimka, prostě všichni mají kolem sebe nejmodernější počítače. Prostě ne, on má ten svůj starý zápisník, nikdo už ho nezmění a je mu přes těch 60 taky. Ale já jsem chtěl jenom říct, jako, že ten obchod je dneska schopen a tak vybaven v těch prodejnách, je schopen poskytnout nějaké služby. My teda nejen u nás se platí kreditníma kartama, ale můžete si vyzvednout takzvaným cashbackem, si vyzvednete hotovost. Jo. Ta je samozřejmě nějaká omezená, tím, kolik utratíte a nějakými dalšími atributy, ale vy si tu hotovost si prostě vyzvednete jako z tohohle toho. Čili jako dají se připravit ty nástroje a samozřejmě, že to je momentální stav. Ano, ten tak stav... pan generální ředitel chce reagovat, prosím. Já samozřejmě nechci řešit otázku, jestli je možné si pamatovat tolik PINu nebo ne, ale chtěl bych říct jenom jednu věc. Už dnes víc jak 50% těch dávek, které jsou, je posílán na účet. To znamená, že stejně pak někdo z toho účtu ty peníze bere, ať už kartou nebo nějakým jiným způsobem. Myslím si, že není se čeho bát. Ale ano, já mám účet samozřejmě jako osoba samostatně výdělečně činná 15 let. To je v pořádku. S počítačem taky umím pracovat samozřejmě běžně, já se tím živím, ale kartu nechci zkrátka. A jako nenechám si ji vnutit. A pokud je to teda dobrovolný, tak pak není o čem jako ano, diskutovat. Tak teď se vrátíme k paní Hrůzové. Ano, tak vás zajímalo, co vše bude obnášet. Co vše bude obnášet. Tak ano, co vše tam bude, co vše z ní půjde přečíst. Ano, ať budu platit v obchodě, ať s ní prostě půjdu kamkoliv. Na té kartě budou základní identifikační údaje, tak jako na každé kartě, bude tam jméno, bude tam rodné číslo kvůli identifikaci a bude tam v případě zdravotně postižených záznam o tom, zda ten držitel je držitelem toho průkazu TP nebo ZTP nebo ZTP lomeno P. No, to je hezké, ale jako ta kartička je malá. Jo, a teď si vemte, že vlastně doteď tu kartičku mají větší a v podstatě ona ta karta funguje i jako ochrana. Pokud vám prostě dítě dostane třeba záchvat, začne se válet po zemi, tak vy ukážete tu vlastně tu kartičku, kde je ta fotka, kde je teda velkým písmem, no ne malá,
To, oni jsou větší. Kde máte velkým písmem prostě zvýrazněno, že to dítě je nějakým způsobem handicapované. Čím se budeme ohánět? Tady tím? Tady ano, na té kartě kartičkou? To bude výrazně. Zase je to zveřejněno na webovských stránkách ministerstva. To logo nebo ten znak je samozřejmě v souladu s mezinárodními konvencemi. To znamená, tam je to v dostatečné velikosti na to, aby to bylo na první pohled znatelné. Musím říci, že spíše jsou argumenty, že by to měla být nějaká skrytá informace, ale to, co vy říkáte, tak to skutečně není problém. Na té kartě to bude. Na té kartě. A rodné číslo tam bude? Bude na zadní straně. No, ale to je dost intimní údaj. Bude na zadní straně. No, že tam bude podpisový vzor, takže na té kartě bude úplně všechno. Já jenom jednu větičku k panu Juráčkovi. Jak říkal, kreditní, debetní, víte, co je problém, že i podle výzkumu ministerstva financí 40% lidí nezná rozdíl mezi kreditní a debetní kartou. Takže ono by to chtělo ruku v ruce přijít s moderním systémem. Já jsem pro, ale pak taky ty lidi vzdělávat, jo, cashback, tohleto lidi vědí, co to například, tak mám dotaz, bude ta karta plnohodnotná, bude se třeba s ní platit na internetu? Když mi řeknete ano, tak se tím zvyšuje riziko. Vědí to ty lidi, dostanou kartu, budou moc. A když řeknu ne, tak řeknete, že je to špatně. Ne, samozřejmě, ne, já jenom samozřejmě předpokládám, že tak, jako je to dnes běžně u bankovních karet, že ty další funkce budou volitelné. Ale to je skutečně otázka dokončení toho výběrového řízení a nasmlouvání konkrétních podmínek s tím, kdo vyhraje to výběrové řízení. Já jsem dal jenom jako příklad, ty karty vypadají, aniž bych chtěl komukoliv dělat reklamu jako z těch karet, ale já souhlasím tady s panem kolegou s tím, že to je otázka výchovy používání kreditních karet a vůbec těch moderních finančních prostředků. Nám to taky trvalo, než jsme zjistili teda, jak to ten zákazník chce, jestli chce vysvětlit, ale ten zákazník to velice rychle pochopí. A pochopí, že to je jednoduchý. Pěkně. Já vám řeknu, co je problém, pokud ta karta bude tam rodné číslo, jméno, podpisový vzor, jestli jsem zdravotně postižená nebo ne, a ještě to bude mít možnost platební, být dobrovolnou, tak to je prostě proti pravidlům bezpečnosti vůbec všech platebních karet. To vám někdo ukradne takovouhle kartičku a lidově řečeno, jste namydlený, pane ministře. Není to tak a podívejte se na tu platební kartu. Bitcoin je záruka toho, že vám nikdo nezebere peníze. Podívejte se na tu platební kartu, přece ta platební karta, kterou běžně máte v peněžence, ale ten Bitcoin obsahuje jméno a příjmení, obsahuje číslo té karty, které je mnohem zneužitelnější a obsahuje ten podpisový vzor také. To znamená, paní Hrůzová chtěla reagovat na toto. Ano, že vlastně jde o ty informace, které budou na té kartě. Jo, když si vezmete, že vlastně ta karta ZTP funguje, jsou na ní navázané určité výhody, tak ji musíte předávat. Musíte ji dávat prostě někomu, kdo doprovází třeba dítě. Ano, a na tom se nic nemění. Přece ta dnešní karta ty informace obsahuje také a právě dobře, proto je vhodné ji sloučit. A pokud má dobrovolně, jako pokud budete chtít ji použít jako platební kartu, tak ji použijete s těmi údaji, které... Ne, protože takto, jako paní Hrůzové, jde o to, má 16-letého syna, ano. Že třeba ho předáváte se školou. Dejme někam tomu, jde, nebo prostě nebo tatínkovi. Nebo bývalému manželovi. Ano. Jo, a s ní předávám i kartičku, takže i kartičku, vlastně předáváte a tedy tu i peníze, kartu. Chápete? Ano, samozřejmě, že tam bude volitelné použití té platební funkce, to znamená, že je možné tu platební funkci v takovém případě zablokovat. Ano. No, tam jde ještě, myslím si, o jednu zásadní věc, jde vůbec o manipulaci těch bankovních domů, pokud bude uvolněna ta platební funkce, já nevím, s tou výší těch prostředků, těch úvěrů a další a další. Já jsem třeba četl minulý týden v Hospodářských novinách, to jsou moje noviny, že některé banky navýšily ty úvěrové částky až na 50 tisíc korun za 23% úrok. Takže to je samozřejmě, to je teda naprosto nedokonalý a špatný. Čili pokud by to takhle mělo teda jako být, jako normální platební karta, tak to je naprosto špatný. Ty seniori se zadluží, nemohou se bránit. Ano, pane ministře, jestli to půjde do mínusu. Ne, samozřejmě, že ne. Ta platební karta umožní pouze vyčerpat tu částku, která je přidělená od státu jako ta dávka. Nic jiného. Vidíte, ale ta karta nebude debetní. Vy jste mě předtím řekla, to tady nezdůrazňoval, ale jsme u toho, protože lidi mají pocit.
Ne, právě, že ona je debetní. Kreditní prosím, karta je tam, kde to tak, aby to bylo srozumitelné pro každého. Ta karta bude, když to řeknu velmi jednoduše, nabita tou částkou, která každý měsíc prostě přijde, jako například ten rodičovský příspěvek nebo příspěvek na péči. Takže do té výše no, toho tak, po té debetní, částky tak, to může občan čerpat. Tak, a pojďme si teď poslechnout posluchače Rádia Impuls. Já si myslím, že s těma bankomatama je to výborná věc, protože veškerá ta verbež kriminálnická nemusí lidi přepadávat přes den a v noci, můžou si odpočinout a počkají si na ty svý peníze jenom u těch bankomatů. Já vám k tomu řeknu jednu věc, je to chytrý, je to prostě to, že když to přijde na účet, tak na to může sáhnout exekutor, může se z toho zaplatit popelnice, cokoliv, proto dneska polovina těch sociálních dávek, skoro víc než polovina se nechává posílat složenkou, protože na to právě tady ty poplatky nejdou a nejde to strhnout a ti lidi to utratí než to. Takže nevím, jestli to je dobře nebo je to špatně, ale v každém případě je to zase o tom, aby si někdo namastil kapsu, o nic víc nejde. Přijde mi naprosto nechutný nechávat takhle vydělávat banky. Lidi si budou dělat účty, budou platit poplatky za vedení účtu, budou platit za příchozí platby, za odchozí, za výběry z bankomatu. Prostě hnus. Tak jako jeden z důvodů... Můžu na začátku okomentovat ten poslední příspěvek, no, protože ten zase šíří paniku mezi lidi. Zase... Od konce června je jasné, každý se na to mohl podívat, každý se na to může podívat i dnes, že vedení té karty nebude podléhat žádným poplatkům, příchozí platba od státu nebude podléhat žádným poplatkům, platba v jakémkoliv obchodě nebude podléhat žádným poplatkům a výběr té částky z bankomatu nebude podléhat žádným poplatkům. Jeden měsíčně. Výběr té částky. Ano, jeden měsíčně. Výběr té částky nebude podléhat poplatkům. Počkejte, teď se nabízí klíčová otázka. Proč to budou dělat ty banky? Stát ušetří, nás říkáte, my také obchodníci. Ušetříme. Kdo, co ty banky? Ty to budou dělat zadarmo, pane Nachere? Tak. Tomu to hovořte, no, ano? Já zase, vidíte, pane ministře, vy to zase jste neřekl přesně, protože to bude jeden měsíční výběr zdarma. Výběr té částky, ne jeden měsíční výběr, výběr té částky. Výběr pokud někomu takže chodí, já když to vyberu na pětkrát, tak to mám pětkrát zadarmo. Pokud někomu chodí tři různé příspěvky za měsíc, bude mít tři výběry z bankomatu zdarma. Tak jako dnes, výběr toho konkrétního příspěvku, toho konkrétní částky bude v bankomatu. Tak ve vašich vlastních materiálech já jsem našel, že bude jeden měsíční výběr zdarma, což jsem se zhrozil, protože seniori třeba, aby se vyhnuli tomu poplatku, tak se tam vyberou celou tu částku, což samozřejmě zvyšuje to riziko. Okradením lupičem. Tak, ale, no, ale tak, a teď, kdybyste nám, pane Nachere, vy jste tedy expert, jak ty banky někdy nekalé jednají se spotřebiteli. Podle vás bude to pro banky výhodné, nebo proč to tedy budou dělat? No, tak z těch informací, co mám, tak ty banky z toho nejsou nadšené. Konec konců se do toho přihlásili tři z těch veřejných výstupů, taky nevědí, co si o tom mají myslet, takže je otázka, jestli na tom budou vydělávat nebo ne. Každopádně já si myslím, že oni do toho jako komerční subjekt nepůjdou, když na tom nebudou vydělávat. To znamená, tomu se říká moderně cross-selling, to znamená, že těm lidem budou nabízet další produkty, další služby a je obecně známo, že třeba lidi se zdravotním postižením nebo seniori, tak jsou náchylnější na to se nechat přesvědčit, takže oni budou pod takovým tím tlakem. Plus ty další poplatky za druhý a další výběr. Prostě samozřejmě, takhle... Tak, kdo na to bude reagovat? Že to je pravda. Jasný, že to banky, protože ty banky... nebude dělat, aby prodělala. Já vůbec si nemůžu souhlasit. Za prvé teda zbyly tři banky nejsilnější, co jsou v republice. To je vám zřejmé. No, tak protože když ty parametry... ČSOB, Komerčka a Spořitelna. Nejsou silnější banky. A jejich základní zájem je stáhnout k sobě finance. Oni budou držet ty finance, které se budou vyplácet přes ty konta. To je zájem banky, protože banka půjčuje peníze a musí mít finance. Čili ne, že není zájem, je obrovský zájem. My, když jsme vyhlásili výběrové řízení na zúčtovací banku na naše terminály, tak se jich přihlásilo 7, zbyly taky jenom ty 3, protože jsou nejsilnější a mají zájem. Co je dneska problém, vy jste o tom ještě nemluvil, že ty hlavní náklady těch transakcí zaplatí obchodníci.
Že ty platí to fíčko z té karty. Tomu bych se dostal. No. Jo, ty platí obchodníci. Čili i obchodníci se musí teda postarat o to, aby ty banky je moc nebrali na hůl. Jako, a to se dneska stává. No to jsem rád, že jste to řekl, protože u nás to procento, ty 3-4%, co platí obchodník za platbu kartou, jsou vysoký. No 3-4% to není, jako já vám nemůžu říct, kolik my máme, jako my jsme udělali to výběrové řízení. Já jsem se dneska zrovna ptal pár malých obchodníků, no, platí 4%. Malí obchodníci to mají, tak, velký no, obchody to nemají. Jo. No a nejhorší je takový, že se účtují přes hraniční. Takže jako vy jako obchodníci říkáte, že se na to těšíte, teď se dozvídáme, že to zaplatíte hlavně vy a ty banky co? No jako, my zaplatíme poplatky té bance za to, že no tak samozřejmě, že to vadí. Snižuje to marži obchodní. No právě, víte. Ale jako na druhé straně jako zvýší se počet zákazníků, zvýší se obrat té prodejny, jo, takže se to nějakým způsobem vrátí. Ale jinak to samozřejmě, že to vadí. Paní Hruzová, co tomu říkáte? No ještě pořád mě nepřesvědčili, že je to výhodné. No, banky budou nabízet ty úvěry samozřejmě, ano, budou, no, budou manipulovat pane s, těma s těma lidma, tak ano, jak se manipuluje teď, ano, samozřejmě. A tak dále, a tak dále. Banky, aby nabízeli no, úvěry, samozřejmě, no, byste chtěl od nich, aby dělali mateřské školky nebo co? Ale pane prezidente, přece jde o to, že ten klient, třeba zdravotně postižený, nebo senior, co bere, já nevím, příspěvek na bydlení, tak se stane, aniž by chtěl obětí té banky. Ale Mohla i malých dětí z těch bank zase. Oni jsou tvrdý, ale jako... Jestli mohu zase zabránit šíření. Prosím vás, kolikrát vás přesvědčí k nějaké kartě, a abyste se zadlužila podobně. Takže já bych zase nedělala oddělte z banek banky, nějaký lidu. Oddělte banky, seriózní obchod jako finanční od těch ostatních, co takhle ty půjčujou ty lichváři, tak to vám dám zapravdu. Tak, pane ministře. Já si tady teda připadám, že jenom vyvracím ty fámy, tak abych zabránil šíření další fámy, tak žádná banka nebude mít právo nabízet ty všechny produkty jindy, než při vydání té karty formou příručky, která bude předána tomu klientovi při vydání té banky. To znamená, nikdo se nemusí obávat nějakých reklamních nátlakových kampaní a tak dále. Prostě každý, kdo dostane tu kartu sociálních systémů, tak s tím dostane příručku, kde bude jednak popsáno, jakým způsobem se s tím manipuluje, k čemu je ta karta dobrá, k čemu je možné ji využít. A k tomu může ta banka přiložit svoji obchodní nabídku. To je jediný způsob, jak může banka kontaktovat toho klienta. Ta banka nebude mít žádné další údaje, na základě kterých by mohla oslovit toho klienta. To je záruka, nebo to si myslíte? Protože ta banka přece bude mít i údaje o tom klientovi, může mu nebude jakýmkoliv mít, kanálem posílat mít, nějakou nabídku. Nebude mít údaje o tom klientovi. Já dostávám nabídky i u bank, kde už nejsem třeba. Jo? Takže... Nesmí ty údaje, které podléhají bankovnímu tajemství, využít této nabídce. Je to součástí zadávacích podmínek. Tak. Můžete se přesvědčit na webu. Tak prosím, další účel té karty má být, že má zabránit zneužívání dávek. Takže, pane generální řediteli, vlastně, u koho je prokázáno, že zneužívá sociální dávky, tak ten bude muset povinně platit tou kartou. Ten to bude mít povinné. Karta je povinná pouze v případě, pokud pobírá hmotnou nouzi. Ano. A v tom případě je možné omezit taky výše výběru, některé finanční prostředky přímo určit těm, kterým jsou určeny za bydlení a podobně. O tom, kdo zneužívá, samozřejmě se musíme dozvědět. My nemáme žádné zjišťovací schopnosti. No, ale v rámci... A jak to zjistíte? Dozjistíme to dvěmi způsoby. Ano. Jednak budeme teď tu sociální oblast spravovat i v terénu a pak samozřejmě i od těch, kterým kdo dluží, od exekutorů, od obcí se tyto informace dovíme. Mě teda teď velmi zajímá, vy jste řekl, že ta karta bude pro všechny, kteří pobírají příspěvek hmotné nouzi. To znamená, že já, když se tam dostanu jako samoživitelka do hmotné nouze, takže pro mě ta karta bude povinná? Budete mít tuto kartu. Kartu budete mít, to souvisí s tím dnešním systémem, který bude zachován v podstatě stejně, jenom bude překlopen do té elektronické podoby. Dám příklad, když je dnes někdo rizikový v tom smyslu, že je podezření, že ty peníze, které dostane v rámci hmotné nouze jako příspěvek na živobytí, že místo toho, aby dětem nakoupil jídlo, tak je nahází do automatu, tak už dnes je to tak, že dostane stravenky. Rozhoduje o tom ten úředník, který přiznává tu dávku. Tak, rozhodne o tom. Bude závislá na tom úředníkovi. To je dnes stav. No. Jenom je jediná změna,
že dnešní papírové poukázky na nákup zboží budou nahrazeny tou elektronickou cestou, ano, což je se za prvé mnohem tomu, levnější prosím vás, a za druhé dobře, mnohem lépe kontrolovatelné. Jde o to, že kdo tedy pobírá dávky v hmotné nouzi, tento tak bude mít jako... Být, ne, počkejte. Tak může být zatížen povinností použít je na konkrétní účel. Stejně jako dnes na tom se nic nemění. Stejně jako dnes o tom rozhodne ten úředník, který přiznává dávku na základě sociálního šetření a na základě sociální práce no, obecních a úřadů. A teď pojďme k tomu, co bude vyplývat z toho, že musím povinně, pokud zneužívám sociální dávky, jo, je mi to prokázáno, musím povinně nakupovat s tou kartou. A já jsem se dočetla, že prostě když si někdo bude chtít koupit třeba alkohol nebo cigarety, objeví to úředník na ministerstvu, tak ten nákup bude zablokován. Takže vy vlastně budete mít kontrolu, i co ti lidé nakupují. Jsou dva způsoby, které se připravují. Jedna kontrola průběžná online a kontrola po nákupu. Ty informace nebudou mít ani úředníci úřadu práce, ani úředníci ministerstva. Ta kontrola bude prostřednictvím finančních úřadů, které na to mají oprávnění. A ta kontrola bude probíhat tak, že pokud na tu vázanou dávku, to znamená při tom, když je rozhodnuto o tom, že ta dávka má být použita na konkrétní účel, tak bude použita například na zboží se spotřební daní, tedy na alkohol nebo na cigarety, tak dostane úřad práce výstrahu, že ta částka byla použita na nepovolené zboží, tedy na zboží zatížené spotřební daní, a může být penalizován ten člověk vyřazením z toho systému na určitý počet měsíců. No, já bych chtěl skutečně slyšet nejdřív úplně jasně, teda kdo bude mít tu kartu jako platební funkci povinnou. Kdo? Jaká skupina lidí? Protože to nezaznělo úplně jasně. Ten, komu bude stanoveno účelové užití dávky v systému hmotné nouze, to znamená v příspěvku na živobytí, případně v doplatku na bydlení. Takže ne ten, kdo už do dneška bylo zjištěno, že zneužíval, protože to se taky objevilo v médiích. Typicky ten, kdo dnes dostává stravenkové poukázky. Tak ten bude mít tu platební kartu s tou povinnou funkcí. Ano. Tak. Ne ten, kdo je v hmotné nouzi. Ne, ten, kdo o kom je rozhodnuto, že musí část těch prostředků nebo celé. Ale teď se budou kontrolovat ty nákupy. Víte, to vypadá jako, že úředník H, litr mléka, půl másla, ne, chléb, se, no, cigarety, to červená. To mě teda spíš vadí, jako, že to opět bude na úřednici, protože v podstatě už teď je to, mně se nelíbí, tak jí prostě udělám problém. Já do toho musím vstoupit, já to nemůžu vydržet. Za prvé proto, že pokud se týká třeba toho příspěvku na živobytí, já jsem se dneska četl příslušnými zákony, abych byl připravený na pana ministra, a zákon zkrátka nedefinuje a neošetřuje vůbec možnost nějak účelově kontrolovat a určovat, že se nemůže čerpat ten příspěvek na bydlení, na živobytí, na cigarety nebo na tyhle ty věci. Takže pokud to takhle chce teda ministerstvo dělat, tak se musí změnit dikce zákona samozřejmě. Musím opravit. A pokud se týká teda toho příspěvku nebo doplatku na bydlení, tam samozřejmě jde o peněžní částku, kterou on si z té karty musí vybrat a dát teda tomu pronajímateli a zaplatit ten byt samozřejmě. Ne, tam dokonce dnes existuje institut náhradního příjemce, kde lze určit, že ten doplatek na bydlení je směřován přímo tomu pronajímateli, ale já to musím zase napravit tu informaci. Už dnes v systému hmotné nouze funguje ten systém účelového vázání dávky. To je to, o čem jsem mluvil, poukázky nebo stravenky. Samozřejmě, že je to v souladu se zákonem. Že o tom někdo rozhodnout musí, ano, někdo o tom rozhodnout musí. Je přece zbytečné na jednu stranu zatěžovat všechny, kteří se dostali do nějaké obtížné finanční situace tím, že budou si povinně nakupovat potraviny, například na stravenky, ale na druhou stranu přece musíme mít účinný nástroj na to, že pokud je například rodina riziková, je tam skutečně gamblerství nebo je tam alkoholismus, tak přece v rámci
rámci té sociální práce musíme mít nástroj na to, abychom zajistili, že ty finanční prostředky od státu nebudou použity na nákup alkoholu. Ale vemte si, že je prostě sociální pracovnice a sociální pracovnice. Jedna sociální pracovnice přijde, slušně pozdraví, jo, prostě zmapuje terén a z toho přijde sociální pracovnice, proleze vám všechny skříně, vyháže věci. Tak to už je ale záležitost to je prostě úřadu práce. Já jenom chci říct, jako, bavme se taky o tom, jestli vůbec teda chceme zabránit zneužití těch dávek, nebo nechceme. Víte, vy pořád mluvíte jestliže o zneužívání... Chceme, vy pořád mluvíte o zneužívání dávek. Já jsem se nikde nedočetla, žádné číslo, prostě nic, kde byste vůbec zjistili, kolik lidí ty dávky zneužívá. Já nejsem z ministerstva. Já jsem obchodník. My jsme se ptali několikrát. Tohle já považuji za strašně důležitý. Odpovím skutečně dvěma větami. První argument. Já jsem prošel volbami v Ústeckém kraji. V Ústeckém kraji první problém, který lidi trápí, je nezaměstnanost. A druhý problém, který lidi trápí, je zneužívání sociálního systému. Aha, a myslím si, že stačí se projet po těch sídlištích a najdete lidi, kteří samozřejmě potřebují pomoc, ale najdete lidi, kteří potřebují tu sociální práci a to navedení k tomu. Proti zneužívání dávek jsme přece všichni. Pan kolega ví, že každá karta se dá nějakým způsobem naprogramovat. Jo, to je prostě to je nějaký médium, který se dá upravit. Dá se upravit platební karta tak, že přes, když budu platit přes pokladnu, tak mi tam neprojde zboží ze spotřební daní. Prostě to, ta částka z toho vypadne. No a spotřební daň se platí u alkoholu a u cigaret. Jo, či to jsou technicky dneska vymoženosti, které se dají jako přímo proto použít. A co třeba herny? Já nevím, jestli to tam bude. Jako no, je to možný. Jako, pane generální ředitel, to tam bude. A co třeba herny? S kartou se dá samozřejmě zablokovat i účel užití, ale jestli dovolíte... No a to budete dělat? No samozřejmě, pokud se o tom dovíme, tak ano. Ale já bych se jenom vrátil k tomu, kdo a jak bude kontrolovat. A je mi velmi líto, pokud jste se setkala s tím, že některá pracovnice sociální, která by měla být cítění, zvláště k vám, pečujete o postižené dítě, se chovala, jak uvádíte. My přebíráme z obcí asi 1500 až 1800 lidí, kteří sociální práci dělají. Už dnes začínáme s jejich školení a kvalifikací i našich lidí. A navíc budeme velice rádi, když se s případem, jak uvádíte, setkáte, abychom se o něm dozvěděli také my a mohli udělat příslušné opatření. Takže pokud diváci nebo paní Hrůzová mají takovou zkušenost, mohou vám napsat. Budeme rádi. Ano. Zkušenost, jo? Ano. Ale Narazila na hrozně důležitou věc, která končit. Je tady posledních 10 let v té politice. Že vždycky v tom systému někdo něco zneužívá a místo, aby se šlo tvrdě po tom, kdo to zneužívá, tak to jsme tady podle mě všichni, ostatní. Tak se to nasadí obecně. A to máte odplacení DPH, počínaje, konče třeba tímhle s tím, že se nejde adresně. A tohle je nástroj, který jde použít právě přesně adresně. Tak, prosím vás, my už budeme muset končit. Ještě to opravdu diváci nám hodně psali, ta vzdálenost těch bankomatů. Pane ministře, bude stejný počet bankomatů nebo jich víc přibyde? Důležité a já to znovu zopakuju. Ano, bude to dobrovolné. To, co je dnes, tak to zůstane. Možnost převodu na účet, možnost čerpání v hotovosti zůstane. K tomu ještě navíc zavádíme možnost využít ty výhody dnešní platební karty. Tak a kromě dávek hmotné nouze. Tam, kde bude rozhodnuto o vázání dávky, tak se dnešní systém stravenek a poukázek nahradí elektronickým systémem použitým v té platební kartě. Mě ještě zajímala jedna otázka. V podstatě tady k té kartě. Když máte průkaz ZTP, vážou se k němu určité výhody. Zůstanou ty výhody zachovány i tady k té kartě? Naprosto jednoznačně. Tak všechny výhody zůstanou zachovány tak, jak je u průkazu ZTP. Ano. Ano, tak a poslední, protože vlastně díky té kartě se budou centralizovat na jednom místě vlastně údaje o tom tedy, kolik člověk bere dávek, jaké má zdravotní postižení, co nakupuje, jestli tedy je kuřák nebo alkoholik, že... Ne, to poslední ne, to předtím ano. Všechny ty údaje už se dnes
schromažďují v jednotném systému. A ty nákupy ještě v jednotném systému. A ty banky nebudou mít přehled o těch nákupech, to nám také psali diváci. Ty banky nebudou mít, stejně jako dnes nemají přehled, protože dostávají pouze tu účtenku z toho obchodu, kde není napsáno, za co to bylo utraceno. Tak, jak jsem říkal, ten systém pojede prostřednictvím finančních úřadů. To znamená, žádné další schraňování informací oproti dnešnímu stavu a žádná možnost zneužití v těch bankách. Takže to vypadá, že ještě nám bude rozšířena nabídka. Pane doktore, co říkáte za seniory? No, pokud to bude dobrovolný, tak samozřejmě tomu tleskáme, nebráníme pokroku, ale na druhé straně, když to už bude od příštího roku teda rozšířený i na ty seniory, nebude ještě. Ale bude na péči. Řada z nich probírá příspěvek na péči. Ale pro tyto zůstane příspěvek stejné. Na bydlení samozřejmě, jo. Ano, pro ty, počkejte, musíme končit, pro tyto tedy zůstane stejné. Tak. Milí diváci, příští týden se budeme věnovat závažné situaci na Šluknovsku. Já se vás ptám, proč se podle vás tak vyostřila v této oblasti protirómská nálada a jestli byl policejní zásah proti demonstrujícím přiměřený. A vůbec co této situaci říkáte, přijďte na toto téma diskutovat, přihlašte se na telefonu 261 13 7766 nebo na e-mailu mateslovo@zavináč.cz. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.